V dalším DC lore videu se podíváme na celou historii jedné z nejznámějších antihrdinek dnešní doby, Harley Quinn. Od jejího debutu v animovaném seriálu z roku 1992, následné rostoucí popularitě v komiksech, až po velký boom ve filmovém průmyslu. Každopádně pokud se vám video bude líbit, nezapomeňte hodit like, odběr a zvonek, čímž podpoříte růst tohoto kanálu, nebo skrz Patreon a podpořit tak nezávislou produkci tohoto kanálu, což povede ke zlepšení techniky pro tvorbu těchto videí a streamů. Jinak vpravo nahoře budete mít kartičku odkazující na všechny videa v playlistu. Jo a nezapomeňte se podívat na připnutý komentář dole pod videem. Doktorka Harlan Frances Quinzel, známá také jako Harley Quinn, se poprvé objevila v Batman The Animated Series v epizodě Joker's Favor 11. září septembra 1992, kde Jokerovi sloužila jako vtipná pomocnice. Ve svých prvních vystoupeních byla zobrazována jako postava zcela oddána Jokerovi, úplně zapomínající na jeho psychotickou povahu a zjevný nedostatek náklonnosti k ní. Tato charakteristika zůstala víceméně beze změny i v dalších vystoupeních. Původ postavy byl podrobně rozebrán v grafické novele The Batman Adventures Mad Love z roku 1994, vyprávěné ve stylu a kontinuitě Batman The Animated Series a napsané a nakreslené Paulem Dinim a Brucem Timmem, jedni z producentů seriálu a tvůrců Harley, odhaluje původ Harley jako psychiatričku Arkham Asylum, která je pohlcená láskou k Jokerovi. Příběh byl veřejností chválen a získal mnoho cen, jako například cenu za nejlepší jednodílný komiks roku. Příběh Mad Love byl původně považován za příliš násilný pro animovaný seriál, ale nakonec byl použit v epizodě The New Batman Adventures Mad Love v roce 1999. Byla to první seriálová epizodní adaptace komiksu, což bylo později zopakováno v epizodě Holiday Nights. Doktorka Harlan Quinzel byla psychiatrička, stážistka v Arkham Asylum. Vzorná studentka, kromě toho, že získala nejlepší výsledky na vysoké škole, byla také nadšenou gymnastkou a získala stipendium na univerzitě Gotham City. Při výzkumu šílenců v Arkhamu jí fascinoval jeden konkrétní vězeň. Ambiciozně se dobrovolně rozhodla jej analyzovat a 3 měsíce prosila lékaře v Arkhamu, než jí dovolili jej léčit. Poté, co si během jejich sezení získal její sympatie, jí svedl, což způsobilo, že se do něj šíleně zamilovala. Když mu Harlan pomohla vícekrát uniknout z Arkhamu, úřady jí začaly podezřívat. Odebrali jí licenci a umístili ji do cely. Během zemětřesení v Gotham City uprchla a stala se Harley Quinn, pomocnicí samotného klaunského prince zločinu. Jako u všech lidí je Joker vůči Harley urážlivý a manipulativní, ale stejně často jsou z jeho strany vidět známky přátelství, hravosti a opravdové náklonnosti k ní. Joker používal Harley pouze pro intenzivní pohlavní styk. Je to jediná osoba, která se dokázala dlouhodobě intimně zblížit s Jokerem. I přesto se objeví občasné okamžiky zmatku a nepohodlí, které vyústí v pokusy jí zabít. Jednou, když si Joker uvědomil, že má velmi hluboce skryté city k ní, poslal Harley pryč raketou. Havarovala v parku Robinson v centru Gothamu, kde ji našla Poison Ivy. Když Harley nabyla vědomí, Ivy původně plánovala, že ji zabije. To z Harley vůbec nepohlo a Ivy nevěděla proč. Přesvědčila Harley, aby vyprávěla svůj příběh a brzy k ní začala cítit spříznění. Ivy jí nabídla, že jí pomůže se pomstít Batmanovi i Jokerovi. Ivy ji vzala zpět do svého doupěte na skládce toxického odpadu, kde ji ošetřila. To zahrnovalo injekční podání séra, které vyvinula Ivy a které poskytlo Harley imunitu vůči různým toxinům, jedovatému dotyku Ivy a také jí dramaticky zvýšila sílu a rychlost.
Quinn a Ivy se spojili a provedli řadu úspěšných akcí. Horkokrevná Harley je ale spíš naštvaná na Jokera než na Batmana. A dokonce zpočátku spolupracuje s Temným rytířem, aby pomohla svrhnout klaunského prince zločinu. Zatímco se Batman staral o jeho poskoky, Quinn pronásledovala Jokera ve zničené budově a hodlala ho poslat na smrt. Než to však mohla udělat, Joker se jí začal omlouvat. Znovu se do něj zamilovala, na místě mu odpustila a sloužila jako jeho poručík v No Man's Land, stejně jako v příběhu Emperor Joker. Znechucená Ivy přerušila jejich spojenectví. Ivy však zůstává jejím obvyklým prvním bodem, když se s Jokerem dostávají do drsného konfliktu. Ivy přijala roli starší sestry a vypravěčky drsných pravd o její bezmocné zamilovanosti do Jokera. Jokera často označuje přezdívkou Puddin a Mr. J, zatímco Poison Ivy jako Red, což je odkaz na její zrzavé vlasy. V příběhu One Year Later v Detective Comics číslo 823 se letmo objevuje Harley Quinn jako chovanec v Arkham Asylum. Harley se dále objevila v Batman číslo 663, ve kterém pomáhá Jokerovi s plánem zabít všechny jeho bývalé poskoky, aniž by tušila, že pointou toho je i její vlastní smrt. Když si to uvědomila, střelila ho do ramene. Rok po Infinite Crisis byla Harley v Arkhamu a snažila se dostat ven správnou cestou. Byla unesena Scarfacem a Břichomluvcem, kteří jí nabídli dohodu, která by všem pomohla extrémně zbohatnout. Harley souhlasila a pokračovala v plánu, ale z úcty ke staršímu břichomluvci Arnoldu Weskerovi místo toho zavolala policii. Batman dorazil a společně zmařili Scarfaceovi plány. Poté se Harley vrátila do Arkhamu. Další den byla volná díky Bruce Wayneovi, který se za ní přimluvil. V Birds of Prey číslo 105 se Harley Quinn připojila k Secret Six jako 6. člen. V čísle 108, když se Harley dozvěděla, že Oracle zaslala ruským úřadům záběry jednoho z jejich členů, Deadshota, který zavraždil zaměstnavatele šestky jako odplatu za dvojitou zradu, zeptá se, je špatná chvíle na to říct, já končím? Po krátkém spojení se Secret Six se Harley připojila k pobočce aténského ženského kultu v Metropolis, který je tajným školícím střediskem pro budoucí členy ženských Furies pod vedením Granny Gardness. Tam se setká s Holly Robinson, která kdysi zaskakovala za Catwoman. Spřátelili se a nakonec zpracovali tajně pro královnu Hippolytu, která se pokoušela odhalit pravdu o falešné Aténě, která cvičila Amazonky na Themyskyře. Poté, co na Apokalypse osvobodila Mary Marvel uvězněné bohy, kteří jí později dali moc, Harley vyžaduje, aby ona a Holly také dostali něco za to, co udělali. Thalia je pobavena Harleyninou živelností a uděluje jí malou část mazanosti. Kostým Harley Quinn je stylově řecký, také získala pěkné nové kladivo, které ladilo s jejími novými superschopnostmi. Při návratu na Zemi však o své schopnosti přišla. Harley Quinn spojila své síly s Poison Ivy a Catwoman v Gotham City Sirens. Poté, co se nastěhovala k Poison Ivy do městského domu Riddla, se setkala s Catwoman, která jim nabídla, že budou 3 žít a pracovat společně. Ivy se rozhodla, že ona a Harley poskytnou Catwoman pozitivní ženskou posilu, načež se dohodnou, že se stanou týmem. Harley a Ivy však mají jednu podmínku. Požadují, aby jim Catwoman odhalila skutečnou identitu Batmana. Najednou se však do bytu vloupá nový padouch, Bone Blaster, který se pokusil dostat Selinu Kyle. Poté, co ho porazili, se museli odstěhovat. Později po náhodném setkání s tím, o kom si myslela, že je Bruce Wayne, ale ve skutečnosti to byl maskovaný Hush, se Joker pokusil zabít Harley, zřejmě ze žárlivosti. Quinn je zachráněna Ivy a Selinou a později se ukáže, že útočník nebyl skutečný Joker, ale jeden z jeho starých nohsledů, který se za něj vydával. Během prázdnin cestovala Harley do Brooklynu, kde navštívila svou rodinu. Zdá se, že její bratr je líný a neochotný pracovat, kvůli čemuž se na něj Harley rozčiluje.
Její matka také vyjadřuje svůj nesouhlas s Harliným statusem hledaného zločince, přestože se její dcera snaží říct, že změnila své způsoby. Setkání vede k tomu, že Harley navštíví svého otce ve vězení. Ona a její otec znovu mluví o tom, proč je ve vězení a že se také změní, pokud tak učiní i Harley. Sdílí okamžik, ale Harley si uvědomuje, že její taťka se snaží zjistit, kam schovala jeho peníze. Když Harley odchází z budovy, strážný jí požádá o fotku. Snaží se odmítnout, ale strážný tvrdí, že její otec slíbil, že to udělá, za což mu dal peníze, za onu fotografii. To Harley ještě víc rozčílilo. Quinn se brzy vrací do Gothamu, protože nechtěla zůstat poblíž své rodiny. Vrací se k životu s Catwoman a Poison Ivy v opuštěné chovatelské stanici, kterou vřele považuje za svůj nový domov. Po řadě dobrodružství s Catwoman a Ivy je Harley prozradí a vloupá se do Arkhamu s cílem zabít Jokera za to, že ji zneužíval. Harley se nakonec rozhodne místo toho pustit Jokera z jeho cely a oba dva zorganizovali násilné převzetí zařízení, což mělo za následek, že většina strážců a zaměstnanců byla buď zabita nebo zajata. Harley a Joker jsou nakonec poraženi Batmanem a Catwoman a Harley je naposledy viděna při převozu, když byla svázána svěrací kazajkou a náhubkem. Krátce na to Poison Ivy vnikne do Harleyniny cely a pokusí se jí zabít za její zradu, ale místo toho jí nabídne, že ji osvobodí, pokud jí pomůže zabít Catwoman, která v Arkhamu zanechala obě své kolegyně. Harley souhlasí a obě se vydali nachystat past pro Catwoman. Během boje Catwoman řekla, že v nich viděla dobro a opravdu chtěla jen pomoci. Když se Batman chystal zatknout, Catwoman jim pomohla uprchnout. Harley se zlomeným srdcem se vydává na cestu, aby dokázala Jokerovi, že je lepší, a který se v té době ztratil. Její plán byl krátkodobý. Bohužel byla uvězněna v Bel Reve s vysokým zabezpečením a následně naverbována do Task Force X, jinak označené jako Suicide Squad. Harley, která byla nucená podstoupit doslova sebevražedné mise se svými vybranými kolegy, je zobrazována násilnějším, neúprosnějším způsobem než obvykle, bez lidské lítosti a vypadá jako veselý a nebezpečný vražedný maniak. Bylo také poznamenáno, že její barva kůže je nepřirozeně bílá, stejně jako u Jokera, a skutečně ji popisuje jako stav kůže. Později bylo odhaleno, že jako součást její transformace jí Joker hodil do stejné nádrže s chemikálií, která mu dala jeho děsivý vzhled. Harley je většinou jejího týmu a Task Force X obecně podceňována, což ve skutečnosti hrálo v její prospěch. Poté, co se dozvěděla drsné zprávy o Jokerově zmizení a předpokládané smrti, rozpoutala vzpouru ve vězení a unikla během tohoto chaosu. Vrátila se do Gothamu, aby našla lásku svého života nebo jakékoliv stopy jeho posledního pobytu, zejména jeho tvář bez těla, kterou odstranil Dollmaker. Scott je vyslán s úkolem přivést maniaka zpět. Mrtvou nebo živou, aniž by věděli, co si pro ně mohla přichystat mazaná Harley. Joker je zpět a požádal Harley, aby mu pomohla chytit Batmana. Harley pomáhá Jokerovi s tímto úkolem a je ráda, že je zpátky. Brzy si ale uvědomila, že i když byl pryč, změnili se, až příliš na to, aby byli spolu. Harley získala vlivem Suicide Squadu nezávislejší osobnost, zatímco Joker je mnohem odlišnější, než jak si ho pamatovala. Netrvalo dlouho a oznámila mu, že se s ním rozchází. Joker je z jejího nového přístupu zklamaný. Otrávil jí a později uvěznil ve vězeňské cele plné pozůstatku minulých Harley Quinns, čímž odhalil, že nebyla první a jediná. Harley se podaří osvobodit a utéct. Když se přestěhovala z Gothamu do New Yorku, pokusil se jí zabít nájemný zabiják a byl odměněn za jeho úsilí o získání odměny na její hlavu. Poté, co zachránila psa od nepřátelského majitele, zamířila do svého bytového domu na Coney Islandu. Velký Tony, jeden z nájemníků,
jí pozdravil a provedl jí. Druhý den ráno zamaskovala vybělenou kůži a absolvovala pohovor nejprve v domě seniorů jako terapeutka a poté druhé zaměstnání v týmu válečkových derby. Po návratu domů se jí pokusil zabít další zabiják. Naštěstí ji zachránil velký Tony. Po prohlídce těla zjistila, že byla na ní vypsána odměna. Poté, co je Clock King a Sportsmaster poslali skrz portál, jsou posláni do světa, kde je Power Girl zachráncem. Později, kdy Harley využívala amnézii Power Girl k vystupování ve Freaks Show, se Harley musela potýkat s nevyhnutelným návratem vzpomínek své nové kamarádky. Navzdory svému hněvu se Power Girl spřátelila s Harley a slitovala se nad ní. Rozhodla se jí ale připoutat ke špičce Eiffelovy věže a nechat jí tam. V tomto příběhu bylo odhaleno, že Harley byla zamilována do Bruce Wayna, aniž by věděla, že je Batman. Na aukci, kde s miliardářem randila, si Harley oblékla šaty a nabídla nejvyšší částku během aukce. Bruce se však unesl padouch posedlý rybami, který měl kostým podobný Gilmanovi a říkal si Treska. I přesto se jí ho podařilo zachránit. Harley odcestovala do Anglie a spojila se s Wonder Woman, aby ji zachránila před nástrahou. Po vytvoření zařízení pro duševně choré superhrdiny známé jako svatyně se Harleynina nejlepší kamarádka a objekt lásky, Poison Ivy, přihlásila jako pacient, aby zlepšila své duševní zdraví. Ačkoliv Harley sama nebyla pacientkou, vplížila se do zařízení, aby byla s Ivy. Schovávala se v Ivyně pokoji. Ivy povzbudila Harley, aby sama vyhledala léčbu v zařízení, protože věřila, že by jí to mohlo pomoci překonat její zažitá traumata s Jokerem. Jednoho dne byla záhadně většina obyvatel svatyně zabita při podivném výbuchu. Jediný, kdo incident přežil, byli Harley a Booster Gold. Poison Ivy, stejně jako několik superhrdinů, byli zabiti. Oba se snažili přijít na to, co se stalo. Harley předpokládala, že za útokem byl Booster Gold, zatímco Booster předpokládal naopak. Harley, rozrušená Ivyněnou smrtí, přepadla Boostera, když byl na večeři, aby se pomstila jejímu údajnému zabijákovi, i když ve svém pokusu o atentát neuspěla. Justice League považovala oba přeživší za podezřelé a oba je předvedli k výslechu. Zatímco Harley pokračovala ve sledování Boostera, aby se pokusila o další atentát, přišla za ní Batgirl, aby jí pomohla očistit její jméno. Ženy se brzy dozvěděly o Boosterově poloze od jeho společníka robota Sketse. A když ho Harley znovu chytila, tak ho navíc porazila v boji. Ačkoliv měla možnost ho zabít, Harley ustoupila a ušetřila ho. Když si konečně promluvila s Boosterem o incidentu, dozvěděla se, že prováděl vlastní vyšetřování se svým přítelem Blue Beetlem, aby očistil své jméno. Muži zjistili, že mrtvola Wallyho Westa, jedna ze zjevných obětí výbuchu, byla o 5 dní starší než všichni ostatní. Skupina pokračovala ve spolupráci na vyšetřování záhady. Bylo zjištěno, že na vině není ani Harley Quinn, ani Booster Gold. Skutečným vrhem byl Flash, Wally West, který omylem ztratil kontrolu nad svou mocí Speed Forceu a způsobil výbuch ve svatyni. Poté, co se Wally zabil, se pokusil zakrýt svůj zločin tím, že předstíral svou vlastní smrt, přičemž v troskách se nalézal jeho mrtvý časový klon, kterého měla najít Justice League. Zmanipuloval vyšetřování, aby se zaměřili na Booster Golda a Harley Quinn. Harley a Booster byli zbaveni viny a Poison Ivy se svou jedinečnou fyziologií, založenou na rostlinách, se dokázala vrátit zpět k životu. V nedávném eventu Dark Knight Death Metal pomáhala všem hrdinům DC Univerza ve finálním boji proti The Darkness Knightovi a jeho temným rytířům z Dark Multiverza. Uvidíme, jaká budoucnost jí čeká v nové kapitole DC Univerza s názvem Infinite Frontier. Harley debitovala v seriálu Batman The Animated Series v epizodě Joker's Favor. V seriálu se často objevovala včetně The New Batman Adventures, Superman The Animated Series crossoveru World's Finest a seriálu Justice League. V mnoha svých vystoupeních Harley buď pracuje po boku Jokera nebo Poison Ivy.
Objevila se také ve flashbackích v Batman Beyond Return of the Joker, ačkoliv měla na konci filmu malé cameo jako babička Didiz. Seriál Birds of Prey z roku 2002 zahrnoval Harley Quinn jako psychiatričku a hlavního padoucha. Postavu stvárnila herečka Mia Sara, kterou nahradila Sherilyn Fenn. Seriál odvysílal pouze 13 epizod. V tomto seriálu je Harley zobrazena jako starší, mnohem vypočítavější a zlověstnější postava než její temperamentní komická a kreslená verze. Nenosí kostým, ačkoliv nosí oblečení, které připomíná její kostým z animáku ve finálové epizodě Devil's Eyes. V té epizodě použila experimentální technologii k přesunu nadlidských schopností ovládání mysli na sebe. O vztahu této verze s Jokerem není známo, ačkoliv o něm mluví jako o Mr. J-ovi při několika příležitostech. Naříkala nad svou ztrátou godemského šéfa zločinu a naznačila předchozí vztah připomínající vztah z animovaného seriálu. Harley Quinn se v současné době také objevuje v DC filmech, kde ji stvárňuje Margot Robbie. Poprvé se objevila v Suicide Squadu jako členka Task Force X. Následně jako hlavní protagonista Birds of Prey, kde se pokouší překonat rozchod s Jokerem, a naposledy v The Suicide Squad. Zmínka o ní padla také v Zack Snyder's Justice League. Její já z vesmíru Prime pomáhalo Jokerovi připravit bombu na odpálení v Metropolis. V Injustice vesmíru se na druhou stranu Harley stala Batmanovým spojencem po vraždě Jokera rukou Supermana a vůdkyní skupiny anarchistů známých jako Jokerův kult. Ve druhém díle jako superhrdinka na plný úvazek a jedna z mála lidí, kterým Batman důvěřuje a o které se stará, se Quinn přidala do boje proti Brainiacovi a Secret Society. Tak jo přátelé, tohle byla celá historie Harley Quinn, i když by se dalo říct, že se jednalo i o její celý příběh, ale mám takový pocit, že jsem určitě na nějaké věci zapomněl, čili pokud jste narazili na nějaké nesrovnalosti nebo nějaké chyby, nebo mi tam něco chybělo, tak to prosím vás napište dolů pod tohleto video. Každopádně zeď slávy patronů na Patreonu, kteří svými příspěvky podporují chod tohle kanálu, jeho budoucnost a také nezávislost, co se týče této produkce, protože díky novým pravidlům tady na YouTube už bohužel ten kanál skoro nic nevydělává, takže jediný výdělky z této produkce jsou tady z Patreonu, čili díky všem našim patronům za tuhletu obrovskou podporu. Jinak, kdybyste chtěli podpořit nezávislou produkci tímhletím způsobem, tak dole v popisku máte odkaz na Patreon. A tam naleznete veškeré informace, veškeré benefity, jako například, že uvidíte videa o několik hodin dřív nebo o několik dní dřív než ostatní, nebo dostanete odznáček na livestreamech v chatu a mnoho dalších benefitů. Zároveň v popisku videa máte i odkazy na mé sociální sítě, na můj Steam, na můj PlayStation chat a také na můj Discord. A jinak, pokud se vám toto video líbilo, dejte like, odběr, zvonek, sdílení a pokud ne, tak dejte dislike. Je to vaše volba, nic vás to nestojí, je to zadarmo a hodně tím podpoříte růst tohoto kanálu. Toť vše z mé strany, díky za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo nějakého livestreamu. A do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká. Mějte se.